Krásný den lidi. Dneska se podíváme na hru Velvet 89, která se zaměřuje na protesty během sametové revoluce. Kromě toho během videa, kde hraju já sama tuto hru, uslyšíte i komenty člověka, který tyto protesty zažil a žil v té době totality. Co jsi dělal v lednu roku 1989 na 20. výročí úmrtí Palacha? V lednu jsme přijeli z Ostravy do Prahy s přáteli a byli jsme zadržení během protestu na Václavském náměstí, tenkrát na 24 hodin a byli jsme napadeni ne nějak brutálně, ale bylo to policejními obušky a byli jsme postříkáni vodním dělem. Po zadržení nám doporučili se do Prahy nevracet, což jsme samozřejmě ignorovali. A vrátili jsme se do Ostravy s tím, že na příští akci pojedeme znovu. Jaký byly podle tebe vyšší šarže veřejné bezpečnosti na protestech? A byl jsi někdy někým ze strany nebo někým od komunistů označen takovýma těma slovama jako protistátní živel a jiný ty jejich označení pro nekomunistický lidi? Tak zajímavé je, že čím vyšší šarže, tím se chovali jakoby líčtěji v té době už, protože měli takový pocit, že se něco blíží, co je brzy smete. Nejhorší byli takoví ti poručíci, nadporučíci a samozřejmě ti pěšáci, kteří byli zmanipulováni a byli pod rozkazem toho někoho, kdo vedl ten konkrétní oddíl. A ti většinou používali obušky, vodní děla a oproti těm vyšším šaržím, které nás vyslýchali třeba, tak se chovali jako dobytek. Mám takovou doplňující otázku. Je pravda, že přímo ty lidi, co proti vám zasahovali a vlastně mlátili vás obuškama, že to byli vlastně lidi stejného věku, jako jste byli vy? Byli to většinou studenti policejní školy anebo členové pohotovostní motorizované jednotky, pohotovostního pluku, pardon, to bych se dotkl motorizované jednotky, pohotovostního pluku, a což byli takoví čekatele na to, aby se stali normálními policisty. Takže oni se snažili být aktivní a občas to přehnali. Byl jsi ty někdy označován vlastně za protistátního živla, nebo tady byly tehdy různý ty slova pro... Pokaždé jsem byl označen za nějakého živla, ať už to bylo na státní bezpečnosti u výslechu, nebo ať už to bylo během zadržení nějakého na nějaké akci, tak jsme byli protistátní živly, byli jsme kolaboranti, byli jsme já nevím co všechno, máničky, hnusové, odpad, já nevím, bylo to různý. Čím vyšší šarže, tím příjemnější označení, čili protistátní živly používali od kapitána vejš. Takže se dá na rovinu říct, že vlastně jakmile v té době chlap měl dlouhý vlasy, tak byl jako označovaný a šikanovaný za vzhled. I tak se to dá říct, většinou u normálních lidí to tak bylo, pokud si nebyla muzikant známý z televize nebo někdo takový, tak dlouhé vlasy byly špatný, máničky byly považovány za symbol imperialistického, kapitalistického zla. Co byly bytové semináře? Bytové semináře byly taková zvláštní forma výuky, protože o tom se dneska málo mluví, ale za komunistického režimu nebyla možnost studovat to, co člověk studovat chtěl. Proto bylo domluveno, že se budou lidi, kteří mají zájem o studium filozofie, historie a humanitních věd,
na bytových seminářích, kde přednášeli lidi jako zpočátku i profesor Patočka, profesor Hejdánek a další. A skončilo to vlastně tím listopadem, protože potom už byl přístup ke vzdělání normální. Byl někdo z tvý rodiny zavřený z politických důvodů? Tak politickým vězněm 50. let byl dědeček, ten dostal poměrně vysoký trest, byl zavřený na Mírově, v Jáchymově, Příbrami, obkroužil si to kolečko těch věznic jako člen Československé strany lidové, který po roce 50 protestoval písemně i na různých akcích lidovců proti tehdejšímu komunistickému režimu a tomu, co se v 50. letech dělo. Proč v 68. vyhazovali lidi z práce i ty, co souhlasili vlastně s komunistama? Tak po 68. nešlo ani tak o souhlas s komunistama, tam šlo o to, kdo souhlasil nebo nesouhlasil se vstupem vojsk Varšavské smlouvy. A tam nesouhlasila spousta komunistů, které vyhodili nejenom z práce, ale i z komunistické strany. Dokladem toho je nakonec František Kriegl, taková nejznámější postava, to byl komunista, stalinista v podstatě 50. let, který ale nesouhlasil s tím, aby na našem území operovali vojska Varšavské smlouvy. To byli agresoři, kteří nás přepadli. Takže kdo s tím nesouhlasil, musel odejít z práce, musel odejít z nějakého postu, skončil jako uklízeč, myč oken, kotelník, známe ty příklady, Jiří Dinsbír pracoval v podřadných funkcích, přitom to byl špičkový novinář a byl to komunista kdysi. A tak dál, a tak dál. Co byli tajní spolupracovníci s StB? Tak tajní spolupracovníci StB byli lidi, kteří v podstatě byli nějakým způsobem buď donuceni podepsat spolupráci se státní bezpečností, anebo to byli dobrovolníci, kterých bylo taky dost, kteří pro kariéru byli ochotní donášet na sousedy členy rodiny, byly i rodinné vztahy, kdy člen rodiny donášel na člena rodiny. A spousta těch lidí byla v cibulkových seznamech, které jsme obdrželi po revoluci jako takový neoficiální výtisk seznamu agentů StB. A zjistili jsme, že mnozí z těch, kterým jsme naprosto věřili, a dokonce kterým jsme nosili podepsané nějaké dokumenty, jako několik vět a podobně, tak byli spolupracovníky StB. To byli opravdu aktivní agenti. Aktivní agent StB byl nakonec i Andrej Babiš, který se k tomu přiznal veřejně. On sice tvrdil, že byla hodná StB a zlá StB, on byl ty hodný StB, tu neznám, nikdy jsem o takové věci neslyšel. Prostě byl to tajný spolupracovník StB, který aktivně donášel na své spolupracovníky a na své okolí. Říkal jsi, že někteří lidi byli donuceni spolupracovat s StB. Zažil jsi ve svém okolí tento příklad? Zažil, byl to třeba Jaromír Glad z Ostravy, který byl vydírán skrz děti, skrz rodinu. Nakonec se v lustracích projevilo to, že byl agentem StB, musel odstoupit ze všech funkcí, které tenkrát v Občanském fóru a následně v federálním shromáždění měl. Takových bylo víc a později to byl třeba, se zjistilo, že tajným spolupracovníkem StB byl Jaromír Nohavica, který donášel na Kryla v době, kdy byl na návštěvě v Rakousku a v Německu. Prostě byl u Kryla a přesně zpracoval pro StB Krylův dům, tam, kde Kryl bydlel. V podstatě zmapoval celý jeho život v tom Německu. V tom Německu a nikdy se k tomu nepostavil čelem, takže prostě je to šmejt. Mám ještě takovou malinkatou otázku. Probírali jsme tu vlastně lidi, kteří byli donuceni spolupracovat s StB, protože byli vydíráni. Jaký je tvůj názor na tyhle lidi? Třeba byli vedení u té StB, ale neměli žádný zápis, že by na někoho donášeli. Jsou za tebe tyhle lidi
srovnatelní s těma ostatníma komunistama, STBákama a dalšíma tady těma lidma, co pomáhali tomu režimu? Ono dneska je móda soudit každého, kdo v těch seznamech je, ať to byl ten či onen. Je dobré si podívat do těch spisů, existuje na to spousta podkladů, kde člověk může zjistit, co ten člověk skutečně dělal, protože on tam mohl být jenom proto, aby si udržel místo a aby dětem zajistil budoucnost, školu a vlastně nebyl vůbec aktivní a oni ho potom vyřadili z té evidence STB. A takový lidi, kteří se tam objevili tímhletím způsobem, je hrozná spousta. Těch jsou tam desítky, nebo stovky. A soudit je na základě tohoto by znamenalo soudit sebe, protože bylo mnoho jiných lidí, kteří nespolupracovali s žádným STB, ale donášeli bez ohledu na spolupráci, nespolupráci s STB, donášeli třeba občanskému výboru, že ten nebo onen přišel 10 opilý a řekl, že komunisti jsou svině. Tak to prostě bylo. Čili čistě se soustředit na to, odsoudit agenty STB nebo pardon, Nic se neděje. spolupracovníky STB, kteří tam byli z donucení, vydíráním a nikomu nespůsobili škodu, tak jako soudit tyhle ty lidi je těžké, protože taková prostě byla doba. Musíme si uvědomit, že ne každý měl odpovědnost jenom sám za sebe. Lidi měli rodiny, děti, rodiče a říkali si, no, když tady toto bude pokračovat dál, musím nějak proplout. Bohužel to tak je. Není každý prostě úplný šílenec, aby šel hlavou proti zdi. My jsme to třeba dělali, ale už jenom proto, že jsme to dělali, tak nemáme právo soudit ty, co to nedělali, protože na to neměli ne odvahu, ale tu odpovědnost měli zase vůči rodině, takže těžko se soudí. Soudím ty, kteří aktivně sami donášeli, kteří dělali prostě zlo, ty je možné soudit. Ale ty, kteří to zlo nedělali, kteří se nechali strhnout nějakým podpisu a nechali to potom bejt, vyšumělo to, tak to je prostě směšný. Opravdu se v době komunismu lidi, co nebyli, dalo by se dnešními slovy říct, flákači, měli dobře? No, ono to je sporné, protože v té době, když se podíváme na to, jaká byla kupní síla toho obyvatelstva, co si mohlo koupit, tak dobře se měl každý, kdo byl nějakým způsobem napojený na ty věci, které komunismus chtěl udržet na špici. To znamená, dobře se měli horníci, dobře se měli hutníci, tam samozřejmě dostávali byty, přednostně dostávali některé věci, které normální člověk nedostal. Nedá se říct, že by se měli lidi, kteří nebyli flákači, že by se měli špatně nějak, že by žili pod mostem. Ale nemohli studovat to, co chtěli. Nemohli jet, kam chtěli. Nemohli číst, co chtěli a nemohli říkat, co chtěli. To znamená, měli se špatně. Uh-huh. Říkal jsi mi o tom, že jste vlastně byli agitovat, dalo by se říct debilně, nenapadá mě jiné slovo, mezi horníky. Jaký měli na vás názor, jako na hlavní demonstranty, dalo by se říct? No jak kde? Byly doly, kde nás nepustili dovnitř, kde na nás poštvali lidové milice a byly místa, kde jsme se normálně s těmi horníky sešli, došlo k nějaké diskuzi, která nebyla leckdy příjemná, protože ti horníci měli zažité, to já jsem horník, kdo je víc, a komunisti se o horníky opravdu starali, až na některé výjimky, to znamená, to byli ti horníci z donucení, kdy člověk, který měl vysokoškolské vzdělání, musel dělat do dolu, tak dostal to minimum a byl považovaný za nějakého vyvrhela, ale horníci se postupně probouzeli, přidávali se, pochopili, že i to, jakým způsobem je nakládáno s nimi jako s lidma,
není v pořádku. A nakonec se nechali přesvědčit k tomu, že šli demonstrovat taky. Byl vlastně ten protest Ostravy z tvého pohledu opravdu klíčový pro úspěch celé sametové revoluce? To se dá z dnešního pohledu říct velice těžko. Samozřejmě ten kraj nebo ten region je specifický v tom, že kdyby se vzepřel té sametové revoluci nějakým způsobem, tak by to byla komplikace. Bylo tam nejvíc milicionářů v celé republice, protože každý správný horník byl milicionář, každý správný hutník byl nějak napojený na milice. Ti lidi byli takový tvrdší než v českých zemích a určitě by to byla komplikace, kdyby se to tam nějakým způsobem zvrtlo. Ale nemyslím si, že by to bylo úplně nejklíčovější ze všeho. Bylo to hodně důležité a nakonec se podařilo ty lidi přesvědčit, že opravdu nemá smysl pokračovat v té cestě, kterou jim ti komunisti nastínili, protože sami uznali, že jsou desítky důvodů, proč to změnit. Ať už to je otázka životního prostředí, otázka cestování, otázka studia, otázka nějakého vývoje. To všechno pochopili a šli do toho, přesto, že tam byla silná opozice proti revoluci, proti změně a byly tam silné komunistické akce zaměřené proti vlastně té sametové revoluci jako takové. Dobře, a úplně na závěr, mimo celou tuhletu hru, díky který jsem udělal ten rozhovor, jak hodnotíš dnešní svět z pohledu člověka, který tu totalitu opravdu zažil, a ne jako člověk, který ji zažil jenom jako malý člověk, jako myslím, chápeš mě, jak to chci říct? Ne jak dnešní čtyřicátníci a 45, kteří chcou vlastně tu dobu zpátky. No oproti tomu, co bylo, se dneska máme úplně královsky. I když kdo říká, máme nízké důchody, máme, já nevím, něco je drahý, máslo dneska. V dnešní době je máslo hlavním tématem v médiích. Berme to tak, že když to budeme přepočítávat, že když si stál bůček se zelím v hospodě 5 korun, musíme se ale podívat, jaké byly mzdy. Že kolikrát byla mzda 1000 korun a něco nad. Průměrného člověka, nemyslím tím horníka nebo nějakého špičkového slévače. Prostě průměrný plat. Průměrný plat. Důchody v té době byly někde mezi 500 až 1200 korunami. 1200 korun byl tenkrát královský důchod. To nechme bejt. Vykašleme se na peníze, teď berme úplně jiné věci. Myslím čistě z pohledu společnosti a chování lidí nejen u nás, ale i třeba v zahraničí a tak. Lidi mají všeho až moc. Tím, jak se v podstatě nekontrolovaně rozjel ten rozvoj, lidi mají dneska na co si vzpomenou. A začínají vymýšlet takový ptákoviny, jako že by to mohlo být lepší tím, že bychom se vrátili jakoby zpátky a zase dali lidem ty jistoty, že by měli, já nevím, to, co měli za socialismu, ale v podmínkách kapitalismu. Čili socialisticky žít, kapitalisticky, nebo socialisticky pracovat, kapitalisticky žít, takhle. Tak to prostě fungovat nemůže, nejde to. A dnešní společnost je rozpolcená, je rozhádaná, lidi vymýšlejí voloviny, vymýšlejí prostě pseudoproblémy jenom proto, aby se mohli hádat. A zpět to k tomu, podívejme se na Slovensko, že se ze státu, který měl obrovský potenciál startovací, stalo něco mutantního, kdy najednou se dívají na východ, najednou se dívají na nějaké vzory, které jsou vlastně pavzory, vrací se ke svému klerofašismu, který tam byl zakořeněný dlouhodobě, ten se projevoval i za komunistů nakonec. A ten svět je rozhádaný. Je rozhádaný, protože se vyčerpal potenciál toho starého typu kapitalismu 90. let a předtím, kdy všechno šlo nějakým obrovským milovým krokem napřed, všichni všechno dostali, všichni všechno měli,
Najednou se mohlo všechno, neomezená svoboda, bez jakýchkoliv omezení. Tady prostě zákony omezovaly minimum a i v tom minimu se našli lidi, kteří si dovolili být nad zákon. Podívejme se, co jsme vyprodukovali. U nás Krejčíř a další takový podobný Mrázek a podobně. To byli všechno lidi, kteří propluli těma 90kama, udělali si taková svá osobní impéria, nakonec skončili špatně, ale to je jedno. Všichni dneska přemýšlejí o tom, jakým způsobem to napravit. Jedni přemýšlejí o tom, že by se vrátili do toho systému těch 90. let, čili bezúzdná volnost, bezúzdný kapitalismus, bez jakýchkoliv zábran. Druzí zase chtějí prudké regulace, vrátit se před rok 89, všecko znárodnit a podobně. Ani jedno z toho není v pořádku. Je třeba najít nějakou cestu. Teď je otázka, co mladí lidi, kteří dneska mají možnost vědět, cestovat, poznávat, co z toho vytvoří. Jestli to bude paskvil, nějaká hrůza, anebo jestli to neskončí všechno totalitou a něčím daleko horším, než to bylo před tím rokem 89. A já děkuji za tuhle odpověď a když už jsme nakousli, nebo ty jsi vlastně nakousl slovo mladí, jaký ty máš názor na to, jak se chovají mladí lidi? Protože kolikrát nejenom vlastně na svém YouTube, kde bude i tohleto video, tak čtu komentáře nebo poslouchám i různě po sociálních sítích a i v reálu, že my jsme mladí sopláci, my nemůžeme mít na nic názor, protože jsme to právě nezažili a nemáme žádné životní zkušenosti, takže nemůžeme o ničem rozhodovat a že o všem musí rozhodovat v podstatě tvůj ročník. Nemyslím tím teďka tebe, ale chápeš mě, co tím chci říct. Ano, to je špatný názor. Já si myslím, že my jsme se chovali v té době úplně stejně, jako se chová dnešní mladá generace dneska. Úplně stejně. Tam není rozdíl. Byli jsme rebelové, chtěli jsme to změnit, chtěli jsme něco nového, chtěli jsme to někam posunout. Otázkou je, jestli dnešní mladá generace bude mít tu sílu, protože ona stojí nejenom proti těm starým, nebo starší generaci, jako jsem já a spol, ale stojí i proti některým mladým lidem, kteří byli naočkováni dědečky, babičkami, tatínkem, maminkou a podobně, že by se měli chovat tím starým způsobem nebo po staru. A ta generace, bohužel, ta mladá, je tím infikovaná. Takže je třeba, aby se ta mladá generace nebála, aby do toho šla po svém, protože pokud do toho po svém nepůjde, tak skončí tak, že se bude řídit podle nějakých našich babiček, dědečků a skončí v prdeli. Děkuju moc. Já doufám, že se vám tenhle koncept líbil. Vlastně byl to takový mini podcast a pokud by to mělo úspěch, tak bychom rozhodně udělali nějaký další do budoucna.